Bum! Bum! Dobrý. Co jsme to udělali? Ježíšmarja. Co to ta naša holka dělá? Sorry, co děláš? Co to ta naša holka dělá? Šárinku, co to tady děláš? Kusíme si pecku. Sorry, hodíš si to z pecku do hlavy. No, přesně. Přesně. Peřina, tam peřina. Kek, jdeš spát? Jdeš spát? Chytni to.